Takže momentálně je 10:41. Já už jsem měl být úplně někde jinde. Já jsem byl domluvený s Beou, že vlastně půjdem do fitka. Já jsem si nedal budík. Nebo nedal budík, já jsem si dal budík. Ale nedal jsem si do telefon na nabíječku, když mi budík nezvonil. Takže jsem nevstal. Je 10:41, v 10 jsme byli domluveni, že budeme v fitku. A já mám jakože první konečně po 10 měsících mám jako první týden dovolené. A jak jsem si nedal ten telefon na nabíječku, tak já jsem prostě spal. Já jsem reálně spal po celou tu dobu. Takže jdu se obléct. Jdem se nachystat, jedem do fitka. Tož. Dneska mám leg day. A slíbil se mi to, prostě musím době. Stovečka. Filipek je silný chlap, takže on tam zvládne stovečku.
menší update a menší fail. Teďka pracuju na tom videu ohledně vlastně, co jsem už dávno měl vydat, protože už jsem měl celý hotový. To video už bylo celé hotové. A už jsem tam měl hudbu, měl jsem tam jako veškeré ty věci, co tam mají být, prostě jak jsem to jako já chtěl. Ale menší fail. Stalo se to, že jsem to celé vymazal. Jo. Reálně jsem to celé vymazal a musím to dělat úplně od znova. Takže jsem strašně očikovnej. A jen taky menší fun fact. Prostě celou dobu se tady s něčím hraješ. Reálně celou dobu se tady s něčím hraješ. A nakonec to dopadne tak, že to celé nechtěně vymažeš, abys to dělal znova. Ale to je live, no, jako bohužel. I také dny jsou, i také věci se dějí. Je momentálně 7:07, 3.9. Já jdu do fitka, dneska budu mít push. Dáme si push, benče, nějaké tlaky na ramena, přední delty, jako zadní delty, střední delty, tricák, něco takového podobného. A potom ještě budu mít nějaké plány z hlediska toho, že jsem slíbil kámošce, že jí pomůžu s nátěrem. Takže pomůžu s nátěrem, musím dneska dostříhat celé to video a začít stříhat už tohle druhé, které teďka natáčím. Takže se nemám jako, takže se fakt jako že nudit nebudu. A do toho ještě vlastně potřebuji pokročit v umělé inteligenci. Takže mám to fakt jakože sakra hodně. A to je tak všechno. Jedem do fitka. Jsme v gymu, čekám na Beu a půjdeme celý push. Takže let's go. To vypadá úžasně. Jo. Je strašně fajn. Tady tohle. Sleduje objektiv. No, u páté chyběl fakt jakože milimetr doslova. K tomu by to bylo fakt jenom trošička, fakt úplně jako miniaturní kousíček tam chyběl.
mě jako fakt opravdu naštvalo, neříkám nic. Příště, ale fajn je, že už teďka jako jsem schopný hodit 4 opakování s tím, že dřív jsem nebyl schopný dát se 140 jednou. Jsem se pošel. Ale ke 180 se pořád ještě je potřeba strašně moc toho. Takže zkusím 150. Aspoň 2krát. Bylo by to fajn, kdyby to šlo 2krát. Tak uvidíme, jak to bude. Dvakrát. Jako jsem fakt strašně rád, protože 150 za mě je to váha, která už je jako hůř, minimálně fakt jako, že je hůř dosažitelná. A jsem strašně rád, protože já jsem fakt dřív nebyl schopný 150 zvednout jednou, a to, že bych to teďka zvedal 2krát. Takže pocity mám z toho úplně úžasné, popravdě. Fakt. Úžasné z toho mám pocity. A těším se a doufám, že brzo tam padne těch 180. Do 23, i dřív nejlépe. Mám 22, mám 160 kg na bench. Pokud by tam šlo během jednoho roku 20 kg nahoru, bylo by to strašně fajn. Tak uvidíme, Road to 180 stále pokračuje. Je to už 5 let, co cvičím a stále mám stejný cíl. A jak jsem ještě ty tlaky našikme, tak úplně cítím to, i když jsem schopný už, mám tu silu, tu energii, ten drive prostě je to. Crazy. Dobře.
Chceš tam být taky? No. Ráně jsem ještě... Ty se nemaluješ do fitka, že? Ty se nemaluješ do fitka. Nalíčíš se. Většinou jo, ale teď na to nemám. A přijde mi teď zbytečné, když se spletím, tak stejně to vypadá jako... Ani to nemám. Díky, máme za sebou. A teďka si jdem sednout na jinečko. Už nejsi černobíla. Už jsi barevná. Jsme barevní. Už jsme barevní. Už jsme barevní. Nic, jdeme do jinečka. Něco se mohlo pořešit, protože tady paní má spolupráci. Menší. Novou. První, taková velká. A tak no. Udělám z toho timeless menší. Si tam hodím vedle. Jenom proč je to tak černé. Ježišmarja, dívej na to. Teď si černý, teď si světlý. A tak no.